Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboček, všechny fanoušky hry Euro Truck Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody z této série na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Jsme v přístavišti v Livorno, teďka bych to řekl úplně správně, já si tady zajedu takhle za zatáčku a můžeme se na to mrknout. Podíváme se, jakou povezem dneska zakázku, co, odkud, kam a jaká bude cesta. Takže já si tady pěkně najedu k té bráně. Vzal jsem si na to zase svůj další, řekněme, zánovní taháč. Opět je to Volvo, už není tak výkonný, ale mám na něm teda ten speciální, řekněme, zabrzdí. Speciální nástřik, který už jste mohli získat v rámci toho eventu, obět všechny ty města, něco v té Iberii, teď úplně nevím přesně, jak to bylo, myslím odvozit 20 těch nákladů a za to byl potom tady ten achievement, což vypadá moc pěkně, jinak taháč klasika. Prostě, hele, pěkný, chromovaný tady lištičky. Pojďme se podívat, co povezeme, to bude možná důležitější, a sice kyselina sírová. Hele, kyselinu sírovou jsem ještě nikdy nevezl. Takže dneska poprvé, bude to vážit 14,5 tuny a jedeme tady z toho Livorna do Říma. Chemical Italia, ono to teda je trošku za Římem, jo, protože Řím je tady. My pojedeme ještě hodně, až skoro tyjo, na půl cesty mezi Kasinem a Římem, ale to nevadí. Bude to 421 km, zabere nám to nějakých 6,5 hoďky a co je důležitý, objevíme, nebo vlastně přijedeme do toho Říma tou čtvrtou cestou, takže dneska bychom měli splnit ten achievement, že všechny cesty, ne mnoho cest, vede do Říma. Tak, pojďme na to. Pojďme si sednout pěkně do toho, do auťáku, zařadíme a jedem. Jak říkám, já jsem ještě nikdy tady ten druh nákladu neřídil, nebo aspoň nevezl, nebo si to aspoň nepamatuju. To je dost možný, páč to, ta moje paměť není úplně z nejlepších. Ale mělo by to jít na pohodu, říkám, udělali jsme výměnu tahače. Co to bylo? Tak, takhle. Když dám osmičku, jo, takhle jsem to chtěl. A tam budeme samozřejmě brzdit, tak. Vyřadíme si. No, tady už jsme de facto skoro na dálnici. Předpokládám, že nás nečeká žádný nějaký. Hele, tady je přímo zelená. To je jak v American Truck Simulatoru, tam je taky hnedka zelená, člověče. Tak. Jinak moje flotila mých autáků se poslední době moc nerozšířuje. Spíš se soustředím na nakupování těch nových měst, garáží. Mám 70 tahačů a 68 řidičů, takže bych mohl ještě klidně dva řidiče najmout. Počet návěsů 28 a počet garáží 49. Pojďme se podívat na ty garáže. Nedá se to oddálit? Nedá. Tak, když si dáme nákup garáží, to bude možná lepší. Tak ty zelený jsou vlastně ty, který vlastním. Jo? Tady už nejde koupit nic, takže ve Španělsku, v Iberii nebo v Portugalsku vlastním vše, co je možný, i tady na Korzice a ty blaho, jak se jmenuje to druhý. No to je jedno. Tady v té Itálii ještě bych pak pár mohl vzít, no a tady samozřejmě Německo, Polsko a tady ty další země, tak tam bych tam mohl hodně pokoupit. Hele, já to se snažím postupně skupovávat a uvidíme. Peněz je dost, říkám peněz. Peníze to je úplně ten nejmenší problém. Tak, tady je jenom 50, nekecej. Jak to? Navíc teda se blížíme k červené na semaforu, to se mě moc jako nepozdává. A jedem, kluci. Já tady nebudu úplně sjíždět tady.
Ale přejel jsem si sem, protože budu sjíždět tady. Tak, opouštíme Livorno a jedeme cedule směr Roma. Hele, to je super, že tady už jsou cedule na ten Řím. Takže to bude fajn. Aspoň můžeme jet jako podle cedulí, nemusíme jezdit podle navigace. Tak, tady je jako je 40, já si to tam hrnu tyho 60. Tak já nepředpokládám, že by tady byly Benga. Tak, takže teď už jsme kompletně vyjeli, jsme na dálnici. A šupi to presto směr Řím. No, my se pomaličku blížíme teda už k další mýtné bráně na Řím. A myslím si, že tentokrát by to měla být opravdu už ta čtvrtá a dostanu se k dalšímu achievementu. Pozor, já tady něco ještě nastavuju na mikrofonu, tak proto jsem měl tak blbě. Jsem celý teda v očekávání. Tak pojď, ještě to trošku možná podřadíme, ať se rozjedeme. A je to tady, hele, už se těším. My to máme ještě 162 km, jo, jakoby co se týče zakázky, tak je to ještě hodně daleko, jo, to bych jako, tak pěkně si zpomalme, automaticky projedem tady tu mítku. A co, hoši, nic, žádný achievementek, možná ještě musím přijet do Říma, OK, co na to teda mapa? Takže ještě to bude chtít ještě možná teda... OK, hele, tak já to musím prostě vzít tudyma. Dobře. Takže to nebylo v těch mýtných bránách, tak jak jsem si myslel. Ale nevadí. Tady za zatáčkou, hele, to musí být co nevidět. To není možný, aby to prostě nevyšlo. Jako, jak říkám, za mě prostě už je to opravdu kousek. Tady si pojďme přejet do toho levýho pruhu. No, kmitáme teda jak hrom. Kyselina sírová, to co vezem, hele, Řím. A už to je tady, achievement, mnoho cest vede do Říma, splněn. Škoda. Nedokážu to tady teďka. No nic, musím se vrátit až do toho města a tam se otočit a pokračujem dál na tu vykládku, což ještě teda momentálně 168 kilometrů. A my tu máme nějakých 35 kilometrů, 37 minut do vykládky, takže opravdu už jenom kousek. Tak, tady doprava na kruháčku Aprilia. Tady jako myslíš, že dělají ty motorky, nekecej. Tak, hele, tady už to budou fakt jenom takový okresky, zatím se mě to tam teda nerýsuje na té mapě. Ale nebudeme to tady nějak moc rozjíždět, vyloženě tady teda, hele, to je pěkný, čověče. Tak tohle pěkně vyšlo, to je co tady? Poštovní schránka nebo možná na odpadky něco? Hele, pěkně nám to vyšlo, že se tady pěkně prostě hezky brouzdáme tím venkovem italským. Tak, na kruháči rovně, tady vůbec není žádný provoz, což mě samozřejmě ale vyhovuje, to nevidím jako vadu, to je spíš přínos a už se to tam pomaličku objevuje místo vykládky, dokonce i lidi tady, nekecej, takže tady i někdo žije. Tak, na kruháči. No, tam jelo nějaký auto, to jsem ještě viděl, ale já to stihnu. V poho. Tak. No, hele, ještě 18 kilometrů. Tam to zase bylo to červený, mně to přišlo jak kontejner na odpadky. Tak, tady odjíždíme z té Arteny.
Jo, a tady už na konci tady té silnice to je. Tak, pomalu, pomalu, tady je 60, dobře. No, hele, tak pojďme, pojďme. Tam bude ještě jeden kruháč, vidím to až odsud. No a to, jo, počkej, já si myslel, že to je nějaká zítka jenom. Ale tady nalevo tam je, tam jsou slunečnice, napravo tam je něco sklizeného, takže to už nedokážu identifikovat. A... Tak, a tady je ta Aprilia, jo, takže tady dělají ty motorky, jestli tomu dobře jestli tomu dobře rozumím. Tady ten modrej už mě tam nevědeš, dobře. Ty mě tam taky nevýžděj. Tak, ano, a na konci. OK, OK. Tak, a na konci asi teda doleva, jestli to dobře rozumím. Tak. Otevřte kluci bránu, závory. Jsem zastavil moc brzo. Tak, kam to chcete strčit? Tak, já z této, hele, já to dám na automat. Už se nám to zase protahuje. Takže... Pozdě! Ajum, tak to jsem ještě nezažil. No, já jsem samozřejmě měl v tom natáčení takovou větší pauzu, koukám, že 22 hodin, já jsem tu druhou část toho videa natáčel druhý den, takže proto pozdě, no, nedá se nic dělat, no. Hele, i to se někdy stává, takže jo, hele, díky vám všem moc za sledování, díky za lajky, za komentáře, my jsme dneska dosáhli na další achievement, mnoho cest vede do Říma, no a v příští epizodě bych se chtěl podívat na další města v rámci Itálie, který jsem ještě neprocestoval. Díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím, čau.